Chtěl bych s vámi sdílet slovo, které jsem přijal jako inspiraci, když jsem byl v Jeruzalémě, v Gecemanské zahradě. V místě, kde, já věřím, se odehrála ta největší bitva v dějinách lidstva. Ale předtím, než s vámi budu sdílet toto slovo, tak bych chtěl, abychom vydali tento čas našemu Bohu, abychom se společně modlili. Takže Pojďme se, drazí přátelé, společně modlit. Pojďme vydat tento čas našemu úžasnému Bohu. Nebeský oče, my k tobě přicházíme jako tvé děti, které si přijal do své boží rodiny. A my jsme vděční za to, že jsi se nám dal poznat. Děkujeme ti, že jsi poslal svého syna, pána Ježíše. Pane Ježíši, děkujeme ti za tvoji ochotu zemřít za hříchy lidstva. Jsme vděční za to, že ty jsi přišel a vydal sám sebe, že jsi se poddal pod otcovou vůli. My tě milujeme, pane, my tě uctíváme, my chválíme jméno Ježíš, my vyvyšujeme jméno Ježíš a prohlašujeme, že ty jsi pánu pána a králu král. A ty sedíš na trůnu, vyvýšený nade všemi vládami a mocnostmi. A ty znovu přicházíš my víme z Božího slova, že ty přicházíš, aby si z nás vzal tam, kde i ty jsi. My očekáváme tvůj příchod, my voláme Maranata, pane, přijď. Duchu svatý, modlíme se, aby si k nám mluvil právě teď, aby si nás vedl, aby se nám otevřel písma, aby si přinesl povzbuzení každému, kdo potřebuje povzbuzení. Právě v tomto těžkém čase. Modlíme se ve vzácném jménu našeho pána Ježíše Krista. Amen. Víte, já jsem měl úžasnou příležitost, když jsem byl v Jeruzalémě před pár dny, ve skutečnosti to bylo před týdnem, jak jsem měl úžasnou příležitost dostat se i do Gecemanské zahrady. A dokonce, když jsem se díval z té Gecemanské zahrady směrem zpět k starému městu, k Jeruzalému, tak bylo krásně vidět, že jsme v údolí, že jsme v Kidronském údolí a Jeruzalém je na té chrámové hoře. Viděl jsem tu hradbu té chrámové hory a to je místo, kam pan Ježíš často chodíval. On často chodíval na olivovou horu nebo oliveckou horu, aby se zde modlil a tato hora je přímo proti Jeruzalému proti starému městu a musel tam odtud být krásný výhled na chrám, když Ježíš se chodíval modlit na Olivovou horu. Bylo to jeho oblíbené místo. Často tam trávil čas sám s otcem v modlitbě a v rozjímání. A také tam chodil z učedníky. Bylo to místo, ze kterého přijel na oslíku do Jeruzaléma, a bylo to místo, odkud odešel do nebe, a také to je místo, odkud se vrátí při svém druhém příchodu. Takže můžeme říct, že to pro Pána Ježíše je velmi důležité místo. Je zajímavé, že celá ta hora se jmenuje Olivová hora a když tam jste, tak si uvědomíte, proč se takto ta hora jmenuje. Celé to návrší té hory je poseto olivovými stromy. A já vím, když jsem četl o té aktivitě sběru oliv, že to je vždy určitá událost, které se účastní celé rodiny. Celé rodiny se sejdou dohromady a otcové, synové sbírají olivy. Já si pamatuju, když jsme jezdívali do Řecka a vždy jsme procházeli těmito olivovými háji, tak tam byli mladí, děti, staří a všichni dohromady společně sbírali olivy. Vše, co Bůh dělá, má svůj význam. Je důležité, abychom rozuměli té biblické symbolice. Všechny symboly jsou nám dané, abychom s nimi pracovali, abychom za nimi viděli nějaký hlubší význam. A já věřím, že to, že pan Ježíš se modlil, modlitbu před svým zatčením právě v getsemanské zahradě na úpatí Olivové hory není náhoda. Bylo to vše přesně naplánováno a zvoleno naším Bohem. Bůh je Bůh detailů. A já věřím, že i to místo, kde Ježíš byl, které má název, ta Gecemanská zahrada se jmenuje Lis na olej, bylo zvoleno právě proto, protože i náš pán Ježíš, on prošel tím lisem, kdy musel zemřít sám sobě. A to je něco, o čem bych zde chtěl mluvit. Ale předtím, než budeme trošku do hloubky spolu procházet to, co se stalo v Getsemane a co se z toho můžeme naučit, jaké principy se můžeme naučit z toho, co se stalo v Getsemanské zahradě, já bych chtěl přečíst celou tu situaci toho, kdy pán Ježíš přišel se modlit do Gecemanské zahrady a budu číst nejdřív z Matouše pak budu číst i z Lukáše. Každý z nich to popisuje trochu jinak. Takže pojďte se mnou do Matouše 26. kapitoly a budeme číst od verše 36. Když Ježíš z učedníky dorazil na místo zvané Gecemane, řekli jsme si, že Gecemane je ten název a ten význam toho názvu je lis na olej, řekli jim: posaďte se tu, já se zatím půjdu tamhle modlit. Vzal s sebou Petra a oba Zebedovi syny a v tom, na v tom na něj začala padat úzkost a tíha. Je mi úzko až k smrti. Řekl jim: Zůstaňte tu a běte se mnou. Že Ježíš procházel obrovskou úzkostí. Procházel tím největším tlakem, kterým kdy kdo prošel. Můžeme říct, že prošel skutečně tím lisem. Pokračujme dál. Kousek poodešel, padl na tvář a modlil se. Od čemu jeli to možné, ať mě ten kalich mine? Ať se však nestane, má vůle, ale tvá. Ať se však nestane, má vůle, ale tvá. Nezapomeňme, že pan Ježíš je nám křesťanům ve všem příkladem. A Ježíš se zde modlí, ať se nestane má vůle, ale tvá otče. Tak to bychom se měli modlit i my každý jednotlivý den. Ať se děje boží vůle v našich životech. Když se vrátil k učeníkům, zjistil, že spí. Nemohli jste se mnou bdít ani hodinu, řekl Petrovi. Bděte a modlete se, abyste nepodlehli pokušení. Duch je odhodlaný, ale tělo je malátné. Bděte a modlete se, abyste nepodlehli pokušení. Zde nám ván Ježíš dává návod, abychom nepodlehli pokušení, potřebujeme bdít a modlit se. Mnozí dnes usnuli a spí, mnozí netráví čas v modlitbě. My potřebujeme být lidé modlitby. Potřebujeme trávit čas v modlitbě, komunikovat s naším pánem neustále. Víte, duch v nás je odhodlaný, ale tělo je slabé, tělo je malátné a tělo bude vždy útočit proti duchu, tělo bude vždy opozici proti tomu, co chce Bůh. A proto my potřebujeme podrobit naše tělo disciplíně. V angličtině slovo učedník disciple je odvozené od disciplíny. Takže v křesťanství my potřebujeme do určité míry mít disciplínu ve svém životě. Není to takové to, že jsme jen zmítání emocemi a žijeme podle toho, jak se cítíme. Je důležité, abychom si vybudovali pravidelný modlitevní život, abychom chodili s pánem každý den, abychom se modlili, abychom ho chválili, abychom ho vyvyšovali, abychom úctívali jeho svaté jméno. Odešel po druhé a modlil se, od čemu nemůže-li mě tento kalich minout, ale musím ho vypít, ať se stane tvoje vůle. A když se vrátil, zjistil, že zase spí. Víčka jim stěžkla únavou. Nechal je tedy, znovu odešel a po třetí se modlil stejnými slovy. Potom se vrátil k učedníkům a řekl jim, ještě pořád spíte a odpočíváte? Pohleďte, přišla chvíle, kdy je syn člověka vydáván do rukou říšníků. Stávejte, pojďme, můj zrádce už je blízko. Takže zde jsme si četli o té situaci v Gecemanské zahradě, v Matoušovi a já bych chtěl ještě vám přečíst z Lukáše, on to popisuje trošku jinak a je to kratší. A když vyšel, vydal se podle svého zvyku na Olivovou horu. Jenom jsem zapomněl říct, že to je Lukáš 22, verš 39. Lukáš 22, 39. Když byl na místě, řekli jim, modlete se, abyste nevešli do pokušení. Sám se od něj vzdálil, co by kamenem dohodil, poklekl na kolona a modlil se. Otče, chceš-li přenes tento kalich ode mne, avšak nemá vůle, nýbrž tvá se staň. Takže křesťanství je o činění otcovi vůle, boží vůle. Není to o činění naší vůle. My nenásledujeme naše touhy, své touhy, my nenásledujeme své plány, my následujeme jeho touhy o nás, my následujeme jeho plán my jsme plně vydaní jemu. Je to o něm. Bůh je centrem všeho, ne člověk. Vše se točí kolem Boha, kolem Otce, kolem vůle našeho Otce. Netočí se to kolem naší vůle, kolem toho, co my chceme. Člověk není centrem všeho, ale Bůh je a jeho vůle pro naše životy. Takže Ježíš zde říká ve vrši 42, oče, chceš-li přenes tento kalich ode mě, avšak nemá vůle, nejbež tvá se stani. Ukázal se mu anděl z nebe a posiloval ho. Takže anděl z nebe přišel zde do Kecemanské zahrady a posiloval pána Ježíše v jeho modlitbě. Já věřím, že i to je pro nás něco, co si z tohoto můžeme vzít. Když procházíme obrovskou bitvou, když se modlíme, když jsme na kolenou, když hledáme pána, tak jsme obklopeni anděli, kteří nás posilují. My nejsme nikdy na to sami, přátelé. Bůh je s námi, Ježíš nás nikdy neopustí, On se nás nikdy nezřekne. A jsme obklopeni anděli, kteří nás posilují, kteří jsou poslaní od Boha Otce, aby nám pomáhali. Oni jsou ti služební duchové a jsou zde pro nás. Ano, anděle jsou skutečné duchovní bytosti, a oni posilují ty, kteří se modlí, ty, kteří prochází bitvou. Tak jako zde my čteme o tom, že když Ježíš se modlil, procházel bitvou, tak přišel anděl a posiloval ho. Ve 44. Ocitnu se v vnitřním zápase, všimněte si, vnitřním zápase usilovněji se modlil. Čím větší bitvou procházíš, tím víc se potřebuješ modlit. A my všichni procházíme vnitřní bitvou, a já si dovolím říct, že ta vnitřní bitva je ta nejtěžší. Častokrát je pro nás jednodušší jednat s těmi věcmi, které se dějí okolo nás, s těmi vnějšími věcmi, ale ta bitva v nás je ta největší a nejtěžší bitva. A čím větší je ta bitva, tím více a tím usilovněji se potřebujeme modlit. A on se modlil v tom vnitřním zápase a jeho pot začal být jako kapky krve, které kanuly na zem. Kapky krve, které kanuly na zem. Víte, v Gecemanské zahradě se udála ta největší bitva v dějinách lidstva. Já jsem to již řekl na začátku. A zde my vidíme, že je poprvé zaznamenáno, že je prolita krev Pána Ježíše. V ten okamžik, kdy on se poddal stoprocentně pod vůli jeho otce, tak jeho pot se mění v krev a ta krev padá na zem. Ta vykupitelská krev padá na zem. Já věřím, že zde v Gecemane bylo Ježíšem rozhodnuto. On zvítězil zde v Gecemane a pak to, co se stalo již, že byl zatčen a byl popraven na kříži tak bylo pouze něčím, co již bylo dávno rozhodnuto. Ježíš potí svůj krev zde v Getsemane a když vstal od modlitby, přišel k učedníkům a nalezl je, jak zármutkem spí, řekl jim, proč spíte, vstaňte a modlete se, abyste nevešli do pokušení. Modlete se, abyste nevešli do pokušení. A já bych zde chtěl zmínit to, že Ježíš jim říká v Matoušovi v té 26. kapitole, ve verši 45, pohleďte, přišla chvíle, kdy je syn člověka vydávan do rukou hříšníků. Takže on učedníkům jasně řekl předem, co se stane. On jim oznámil předem, že bude vydán do rukou hříšníků, že bude zrazen, že bude krutě popraven, Učedníkům toto vše bylo oznámeno a proto oni byli plní zármutku. Víte, my se můžeme učit mnoho věcí z toho, co se stalo v ten večer v Getsemane. Já jsem přemýšlel, když jsem tam stál a díval se směrem na, na Jeruzalém, že Ježíš se vlastně také díval směrem na Jeruzalém, na to město. A on věděl, že již brzy v tom městě bude trpět. Když jsem tam byl já osobně, tak jsme byli spíš více rušeni arabskými taxikáři, kteří se snažili nám nabídnout odvoz na vrchol Olivecké hory. A také tam byli různí prodejci, kteří se snažili nám neustále něco prodat a nabízeli různé produkty. Nicméně já jsem vnímal tu polohu toho místa. Bylo to velmi, velmi zajímavé pro mě tam být fyzicky. Najednou jsem rozuměl mnoha věcem, když jsem se díval směrem na Jeruzalém. Víte, pan Ježíš zde zemřel sám sobě. On byl zde rozdrcený, on, on porazil svoje vlastní vůli a poddal se stoprocentně pod otcovu vůli. Hroznové víno musí být drceno, aby se stalo vínem. Diamant musí být formován pod obrovským tlakem a pak ten produkt je krásný kámen, krásný diamant. Oliva musí být lisována, aby z ní vyšel olej. Semena rostou v temnotě a když se dají do půdy, tak musí zemřít aby z nich zrostlo něco, co dá to dobré ovoce. Víte, Ježíš, on byl drcen zde v Gecemane. A já bych chtěl povzbudit každého z vás, kdykoliv se cítíte drceni, cítíte se pod obrovským tlakem, lisování, tak v ten okamžik jste v místě proměny. Toto je místo transformace, místo proměny. A my potřebujeme v tomto všem, v tomto procesu drcení, v tomto tlaku, důvěřovat Bohu, že On nás tím provede, že On nás provede tím, co se zdá být temnota všude kolem nás. A my jsme v tuto chvíli obklopeni temnotou všude kolem nás, kamkoliv se podíváme. Začíná vít ven z domu. Můžete si pustit televizi. A temnota na vás vyskočí ze všech stran. Pojďme do Marka 14. kapitoly, Marek 14, verš 32. Když pak přišli na místo zvané Gecemane, řekl svým učedníkům: Posaďte se tu, než se pomodlím. Takže Je Ježíš přichází s učedníky do této zahrady, kde jsou olivové stromy. Já jsem měl možnost vidět ty olivové stromy, které jsou podle různých vědců nejstarší stromy na světě. Úžasné, nádherné stromy. A Ježíš říká učedníkům, aby se posadili a on se bude modlit. I té přirozeně je těžké uvěřit, že sladký čistý olej může pocházet z oliv. Jen podle jejich zhledu by mnozí z nás těžko přišli na to. Že olivy mohou produkovat tak skvělou a cenou komoditu, kdybychom o nich už nevěděli. Takže my, když se díváme na olivy, tak vidíme takové malé ovoce na tom stromě. A z toho potom, v podstatě, my máme ten olivový olej. Bible často používá boží stvoření. Mnoha různými způsoby, jako metaforu, jako obraz. Jinými slovy, Bůh používá fyzické věci, kterým přirozeně rozumíme, aby nám odhalil duchovní principy, které jsou pro nás přirozeně obtížně pochopitelné. Proto Ježíš ve svém učení tak často používal tak velké množství podobenství. První věc, kterou nás tento obraz, tato metafora toho olivového lisu učí, je, že přechod mezi lidstvím, tou tělesností a tím božím standardem je proces. A je to obtížný proces. Někdo by mohl dokonce říct, že to je nemožný proces. Ale my víme, že tak jako anděl řekl Marii, že. Ať ona se nebojí, že Bůh může z nemožného udělat možné. Bůh se totiž rád specializuje na to, aby věci, které jsou nemožné, se staly skutečností, tak my potřebujeme tomu tak rozumět, že Bůh tak pracuje i v našich životech. Ten verš je v Lukáši 1. kapitole, je to verš 37, kde je řečeno, u Boha přece není nic nemožné. Základní princip tohoto procesu je odhalen v realitě boje mezi životem a smrtí, který se vyskytuje v celém stvoření. Marek 14.34 Ježíš říká, je mi úzko až k smrti, zůstaňte tu a bděte. To byla ta bitva mezi životem a smrtí. Je mi úzko až k smrti. Víte, Vše ve stvoření vypovídá o boji mezi životem a smrtí. Začátkem a koncem a o pokračování života prostřednictvím plození. My tady mluvíme o duchovním plození. A tím mám na mysli proměnu člověka, která se odehrává od přirozenosti, od toho přirozeného tělesného myšlení k duchovnosti, k tomu duchovnímu myšlení. Ta proměna se odehrává od smrtelnosti k nesmrtelnosti. Stejně jako zkušenost znovuzrození, zrození, však nelze dosáhnout, pokud člověk nejprve nezemře. Vidíme to i ve stvoření, říká se tomu metamorfóza, proměna. Je řecké slovo metamorfózis, metamorfóza, Jan 12, 24 Amen, amen, říkám vám, pokud zrno pšenice nepadne do země a nezemře, zůstane samo. Pokud však zemře, přinese hojnou úrodu. Takže to zrno pšenice, můžeme říct, že to jsme my, to jsou naše životy, potřebuje padnout do země, tak jako ta krev stékala z Páne Ježíše, když on v té agonii se modlil a ten pot se měnil v krev a ta krev padala na zem. My potřebujeme padnout na zem a zemřít. Potřebujeme zemřít sami sobě, abychom byli schopni přinést hojnou úrodu. Toto je velmi důležitý duchovní princip. Toto je něco, čemu mnozí nerozumí. Dokonce i ti, kteří navštíví různá křesťanská schromáždění. Potřebujeme zemřít sami sobě, svému myšlení, své lidské přirozenosti, své tělesnosti. Tento proces umírání sobě, abychom se mohli stát živými pro Boha, lze nejlépe pochopit pomocí principu kecemanské zahrady, kterému nás učil pán Ježíš. Jan 12:25. Kdo lpí na svém životě, ten jej ztratí. Kdo na svém životě v tomto světě nelpí, uchrání jej k věčnému životu. Takže tady je úplně jasně řečeno, že kdo se za každou cenu drží té staré lidské přirozenosti, toho tělesného myšlení, kdo se drží toho života v tomto světě, tak ten jej ztratí. Ale kdo na svém životě v tomto světě nelpí, jinými slovy, kdo je ochotný zemřít sám sobě, ten získá věčný život. Vstoupí do věčnosti. Princip gecemanské zahrady spočívá v pomalém vyvíjení tlaku, dokud nedojde k oddělení tekutiny od pevné látky. V našem případě musí být naše duše, která je duchovní povahy, zbavena závislosti na těle. má -li být proměna úspěšná. Víte, vždy to bude bitva mezi tělem a duchem. A naše tělo se nechce modlit. Naše tělo se nechce poddat Boží vůli. Naše tělo nechce spolupracovat s Bohem. Naše tělo chce žít ve vzpouře. Naše tělo si chce dělat, co chce. My potřebujeme projít proměnou, kdy se zbavíme té závislosti na těle a v ten okamžik my procházíme do té úspěšné proměny. Žálm 131, verš 2 nám říká, což nejsem spokojený a poklidný, jako když matka své dítě nakojí, právě nakojenému se podoba ve mě duše má. Takže ta naše duše se potřebuje poddat Bohu. Potřebuje se poddat pod Boží vůli a, a jedině v tom místě my, my zažijeme opravdu to, tu plnost toho naplnění, toho, do čeho Bůh nás povolal. Takže tato zásada, o které zde mluvíme, tento princip gecemanské zahrady, o kterém zde mluvíme, tak je v rozporu s tím, co se dnes o křesťanství vyučuje v mnoha církvích a denominacích. Víte, v některých případech se křesťanské učení nabízí jako takový laciný způsob, jak se zbavit tlaku. Jako jakési útočiště před realitou. Někdy mám tak trochu dojem, že někteří kazatelé hlásají a kážou, říkají, přijďte k Ježíši, a všechny vaše problémy a starosti zázračně zmizí, a vy už nebudete mít žádné životní problémy v tomto životě, v tomto světě. Ale to Ježíš neřekl. Naopak, ti, kteří přicházejí k Ježíši na základě tohoto falešného předpokladu, spíše odcházejí a vzdávají se, jsou odrazeni. Bylo jim slíbeno něco, co je absolutně nereálné. Bylo jim slíbeno něco, co není podložené božím slovem, že když přijdou k Ježíši, tak se budou už mít jen dobře, všechny jejich problémy zmizí. Najednou oni vidí, že to není pravda a jsou zklamaní. Vidíte, jak je nebezpečné toto učení? A pak mnozí se vzdávají a odchází a odpadají od víry. Protože jim bylo slíbeno něco, co se nestal skutečnosti. Jan 16.33. Toto vše jsem vám pověděl, abyste ve mně nalezli pokoj. Na světě zakoušíte soužení, této soužení s malým s, ale buďte stateční, já jsem přemohl svět. Takže Ježíš zde mluví o tom, že v tomto světě budeme zakoušet soužení. Budeme procházet těžkostmi. Nebude to jednoduché. A není to jednoduché. A my procházíme soužením. A my procházíme opozicí. A my procházíme útoky. Ježíš říká, buďte stateční. Já jsem přemohl svět. Přijměte můj pokoj. Choďte v mém pokoji. Takže jak toto všechno, o čem zde mluvím, vidím já, jak to vnímám já. Já to vidím takto. Pokud vím, že všechny mé hříchy byly odpuštěny a pokud vím, že mé každodenní chození s ním je neustále závislé na jeho milosti a milosedenství, které jsou každé ráno nové, a pokud vím, že to je to, co mě udržuje ve správném postavení vůči němu, pak vím, že pokud čelím nějaké obtížné situaci, nějaké těžké situaci, a prosím ho, aby ode mě odstranil, neboť mnohem raději bych nepil z tohoto poháru, chcete-li z čehokoliv čemu čelím, a pokud ji tu obtížnou situaci ode mě neodstraní, jsem si okamžitě vědom toho, že je to něco, co mi z dlouhodobého hlediska prospěje. A musím to vydržet, musím tím projít. Musím projít tím, tím lisem. A musím důvěřovat v tom všem Bohu a, a, a věřit, že v tom tlaku, v té těžkosti, z toho nakonec vyjdu jako ten úžasný olivový olej. Že projdu tím lisem, tak jako pán Ježíš prošel tou zkušeností Getsemanské zahrady. Víte, v tom všem je. Důležité si být vědom toho, že my nesmíme mít za žádných okolností pocit, že Bůh nás nemiluje. Když procházíte těžkostmi, Bůh vás miluje. Stejně tak, jako když se vám v nějaký daný okamžik všechno daří a jste v pohodě, Bůh vás netrestá za nějaký starý hřích a dokonce jste ani nevypadli z Jeho vůle pro svůj život. Prostě procházíte určitým obdobím, ve kterém Bůh a dopustil to, abyste prošli tím procesem lisování a formování. Takže moje povzbuzení pro vás je uprostřed soužení: přijměte jeho pokoj. Přijměte pokoj, který je vědomím, že vaše duše se má dobře v božích rukou, v boží náruči. Ať se děje kolem vás cokoliv. Ať procházíte čímkoliv pokud on odstraní trn z mého těla, chválím ho za jeho úžasnou milost a milosedenství, které mi prokázal, pokud ten trn není odstraněn, pak ho chválím za jeho úžasnou milost a milosedenství, které mi prokázal tím, že mě nechal projít procesem očišťování, který mě učinit citlivějším na jeho duchovní podněty. V tom procesu očišťování, nebo chcete-li lisování, tak to způsobuje to, že my jsme mnohem citlivější na to, co Bůh nám k nám promlouvá. A tak podobně jako Ježíš, ať už se ocitnu v jakékoliv situaci, dávám mému otci v nebi najevo, jak se cítím v souvislosti s vyhlídkou na nežádoucí soužení, které mě čeká nebo kterým procházím, ale v ten stejný okamžik se s odevzdaným a upřímným srdcem vydávám do Božích rukou a říkám: Otče, nemá vůle, ale tvá vůle se stane v mém životě. Vím totiž nadevší pochybnost, že patřím jemu a že jsem v jeho vůli podle. Svých současných možností a že cokoliv, co mi přijde do cesty, je součástí procesu, který mě jednoho dne v plnosti vynese do té plnosti radosti a plnosti jeho přítomnosti. A já projdu v dokončení toho procesu proměněný v to, čím mě předurčil být. Neboť jedině on to dokáže. A to, co já musím udělat, je, já musím jít v tom všem s ním, držet se jeho pevně, důvěřovat mu. Pojďte se mnou do 1. tesalonickým 5. kapitoly. 1. tesalonickým 5, 23. 24. Sám Bůh pokoje, kež vás celé posvětí a zachová vašeho ducha, duši i tělo zcela bez úhony až do příchodu našeho pána Ježíše Krista. Ten, který vás volá, je věrný, On to udělá. Takže on je ten, kdo to udělá. Bůh pokoje nás chce posvětit. Chce posvětit naši duši, ducha i tělo. Chce nás držet bez úhony. Až do příchodu našeho pána Ježíše Krista. Takže ten proces toho lisování, ten proces toho posvěcení nás vede až do příchodu pána Ježíše Krista. Všimněte si, jak je to ten proces spojený s příchodem Pána Ježíše. Pokud patřím k těm, kteří věří, že křesťanství je něco jako letovisko, kde je o všechny mé potřeby postaráno okamžitě a nikdo mě neruší. A já v srdci říkám pánu, kdy už přijede ta velká limuzína, aby mě odvezla do nebe. Pane, protože víš, jak jsem na tom. Někteří lidé mají tento postoj, že čekají na to, kdy pán přijde v té limuzíně a oni si myslí, že všechno bude jenom jednoduché, lehké a z jakýhokoliv problému. Tak takoví lidé podle mě jsou připraveni pro kruté probuzení. Mnohé takové lidi čeká kruté probuzení. Chtěl bych, abyste nyní se mnou přemýšleli O všech těch různých olivách, které se hází do jámy lisu na olivy. A dám vám otázku. Zachází se s některou z těch oliv jinak než s ostatními olivami? Myslím, že ne. Všechny jsou lisovány rovnoměrně, stejně. Všechny jsou lisovány důkladně. Dokud není proces dokončen. A teprve potom je z nich vyjmuta dužina, poté co z nich byl získán ten veškerý olej, olej pomazání, který, já věřím, ničí veškeré veškeré břemeno v našich životech. Marek 14.3. Když pak byl Ježíš v Betanii a stoloval v domě Šimona Malomocného, přišla žena s alabastrovou nádobkou, velmi drahé masti z pravého nardu a když tu nádobku rozbila a vylila na jeho hlavu, takže my tady vidíme, že přišla žena, my věříme, že to byla Marie, sestra Marty a Lazara, Lazara, kterého pan Ježíš zkřísl z mrtvých. A ještě jednu věc si zde dovolím říct. Dovolím si říct to, co jsem slyšel před pár dny od Myslím, že to byl Derek Prince, který řekl, že pan Ježíš, když křísil Lazara, musel vyloženě zavolat jeho jméno, protože kdyby ho nezavolal, byli by vzkříšeni všichni. Musel konkrétně zavolat Lazara. Takže zde přichází sestra toho vzkříšeného Lazara a ona vylila z alabastrové nádobky velmi drahý voný olej a vylila ho pánu Ježíši na hlavu. Víte, když se Ježíš chystal jít do Gecemanské zahrady, aby se zde modlil před zatčením a křižováním, předtím, než zemřel za hříchy světa, tak byl pomazán velmi drahým voným olejem. Než Ježíšovi apoštolové zamířili na to osudové setkání ve své gecemanské zahradě, kde všichni kromě Jana zemřeli mučednickou smrtí, byli také pomazáni drahým olejem ducha, který se stoupil z nebe. Pan Ježíš zemřel na kříži za hříchy lidstva, on byl předtím pomazaný tím voným olejem a většina učedníků, kromě Jana, oni také zemřeli mučednickou smrtí a oni také byli pomazáni jim vzácným olejem, byl to olej ducha svatého, který přijmuli vední letnic, byl to olej, který se stoupil z nebe. Víte, předtím, než vstoupíme do svého vlastního gecemanského lisu na olej, do toho lisu, kterým prošel pán Ježíš před námi a všichni učedníci a ta raná církev a všichni, kteří šli před námi, tak jsme také všichni pomazáni, protože nikdo z nás se nemůže sám od sebe znovu narodit. My se potřebujeme Nejdříve narodit z božího ducha. A v tomto všem já vidím určitý vzor v tom, co se stalo v Getsemane, v tom, čím prošli učedníci. A je to vzor pro nás, pro ten čas, ve kterém žijeme. To, co činí zázrak proměny, je boží olej v nás, je to přítomnost ducha svatého v nás, je to olej pomazání, který láme veškerého, veškeré břemeno, láme jeho bezcenosti a v ten okamžik, kdy my jsme pomazaní tímto olejem, tak jsme učiněni před Bohem vzácnými. On nás činí vzácnými před sebou samým. My jsme pro něj vzácní. Mnozí nechápou funkci božího oleje, neboli oleje pomazání, Mnozí se modlí a, a říkají: Ať jsem pomazaný, pomazaná olejem, a myslí si, že to je někde, aby stáli na pódiu a byli vidění. Vzpomenete-li si, jak bylo 120 učedníků naplněno olejem ducha a jakým byl olej pomazání vylit na hlavu, někteří o nich říkali, že jsou opilí, protože nechápali ten opravdový, hluboký význam toho, co se stalo na Den Letnic. A my můžeme vidět určitou paralelu v Markovi, Marek 14, verše 4 až 5. Když ta žena vylila Ježíši na hlavu olej, tak ve verši 4 čteme: Někteří se rozhořčili. K čemu taková ztráta? Ta masce mohla prodat aspoň za 300 denárů. Mohlo se to rozdat chudým a oni tu ženu hubovali, rozčilovali se na ní když ta žena pomazala pane Ježíše, někteří v tom neviděli nic jiného než plítvání dobrým voným olejem a tak jim unikl i význam, který jim Ježíš brzy odhalil. Na den letnic lidé, kteří viděli učedníky naplněné, naplněné duchem svatým, říkali, oni se chovají jako opilí a nerozuměli tomu významu toho, co se stalo. A my víme, že oni byli pomazaní tím božím olejem, a zde my vidíme, že žena pomazala pána Ježíše tím olejem, a, a učedníkům a těm lidem kolem unikal ten význam toho, co se stalo. Tím to ještě nebylo zjeveno, odáleno. Marek 14, 8 až 9. Ježíš zde říká, ona udělala, co mohla, předem pomazala mé tělo k pohřbu. Amen. Říkám vám, že kdekoliv na celém světě bude kázáno, evangelium, bude se mluvit také o tom, co udělala ona na její památku. Takže je zajímavé, že Marie, která pomazala Ježíše tím vonným olejem, ona ho pomazala k pohřbu. Tam bylo nějaké duchovní spojení mezi pánem Ježíšem a Marí. A my víme, o Marii řečeno, že ona je ta, která si vybrala sedět u Ježíšovou nohou. Ona byla ta, která naslouchala jeho hlasu. A já věřím, že ona byla schopná rozumět tomu, co se dělo. Ona měla tu duchovní poznání. Bylo jí to zjeveno. A já věřím, že zde v tomto všem je zjevení tajemství té gecemanské zahrady, tajemství toho pomazání tím olejem. Tajemství naplnění duchem svatým. I té pomazání, po kterém všichni to užíme, ten olej ducha božího, po kterém všichni toužíme a chceme být naplněni jeho mocí, je ve skutečnosti pohřebním pomazáním. Je to pomazáním smrti, chcete-li. Ježíš říká, že ona ho předem pomazala k jeho pohřbu. Já věřím, že. To stejné můžeme vzít v paralele směrem k učedníkům. Oni byli duchem svatým naplnění, aby šli a byli svědky, ale zároveň to bylo pomazání k tomu, aby oni zemřeli sami sobě, aby zemřeli té své lidské přirozenosti. Bylo to pomazání k pohřbu, k pohřbu těla. A pak my vidíme později, že většina učedníků, oni byli ochotní zemřít i fyzicky. Oni se stali mučedníky. Přemýšlím o tom, kolik z nás když se modlíme za boží moc pomazání pro svůj život, jestli opravdu víme, že to, o co prosíme, je smrt kříže, smrt sobě, smrt tělesnému a přirozenému myšlení, smrt životu v tomto světě. To je pomazání k tomu, aby my jsme zemřeli sami sobě, aby on mohl žít v nás a skrze nás, aniž bychom my bránili jemu a jeho vůli pro nás. Takže v ten okamžik, kdy my jsme pomazáni tím olejem, jsme připraveni projít tím lisem té gecemanské zkušenosti a jsme ochotně říct, pane, nemá vůle, ale tvá, ať se stane. Já umírám své vůli. Já umírám svým představám. Já umírám svým lidským plánům. Já umírám tomu, jak jsem byl vychovaný tímto světem. Já umírám tomu, jak žijí lidé kolem mě. Já se plně vydávám tobě. Toto by měl být náš postoj v našem životě, v našem srdci. Před příchodem Pána Ježíše Krista měli bychom zemřít sami sobě a žít jemu. Galackým 2.20 to vystihuje úplně úžasně a tím skončím i toto sdílení o gecemanské zahradě, o tom principu té gecemanské zahrady. Takže Galackým 2.20. Jsem ukřižován s Kristem. Nežiji už já. Kristus žije ve mně. Svůj život v tomto těle, žij ve víře v Božího Syna, který si mě zamiloval a vydal za mě sám sebe. Víte, a poštol Pavel také prošel svoji zkušeností Gecematské zahrady. A poštol Pavel rozuměl tomu procesu toho lisu na olej. On prošel svým vlastním lisem, svoji vlastní proměnou. On také zemřel sám sobě. A protože prošel tímto procesem, on mohl o sobě říct, jsem ukřižován s Kristem. Má vůle je ukřižována s Kristem. Mé ego je ukřižováno s Kristem. Nežijí už já. Pokud on nežije, to znamená, že předtím zemřel. On zemřel sám sobě. On zemřel svoji vůli. Kristus žije skrze něj. Stejně tak my bychom měli zemřít své vlastní vůli a měli bychom žít Kristu. A Kristus by měl žít skrze nás. Jeho láska by měla být zjevená skrze nás. Když my mluvíme, Kristus by měl mluvit skrze nás. Naše oči jsou Jeho oči, naše ústa jsou Jeho ústa, naše ruce jsou Jeho ruce. Čeho se dotýkáme, tak se toho dotýkají Jeho ruce že my, když jsme mrtví sami sobě, tak Kristus může žít skrze nás. A svůj život v tomto těle máme žít ve víře v Božího Syna. Máme chodit ve víře, máme se spolehat na něj, máme mu důvěřovat, ať procházíme čímkoliv. Možná je mnoho věcí, kterým nerozumíme. Proč procházím tak dlouho určitou těžkostí? Proč strádám? Proč jsem pod útokem? Nerozumíme všemu, to je jedno. Já vás chci pozbudit v tom všem, důvěřujte v té víře v Božího Syna, který vás miluje. A on vydal sám sebe za vás. Kristus nás miluje, on nás nikdy neodmítne, on nás nikdy nezavrhne, on se nás nikdy nezřekne. Takže ať procházíte čímkoliv, proste Boha, aby vám v tom všem dal sílu. Aby v tom Bůh jednal ve vás, aby měnil váš charakter a vaše myšlení. Chvalte ho, uctívejte ho, vydejte se mu plně. Samozřejmě, že máme autoritu ve jménu Ježíš. My máme autoritu nad veškerou sílou nepřítele, pokud na, na nás nepřítel útočí. Máme ve jménu Ježíš použít tu autoritu? Ale já vás chci povzbudit, přátelé. My potřebujeme opravdu rozumět tomu procesu toho lisování tomu procesu proměny, metamorfozis, kterým potřebujeme všichni projít. A poštol Pavel říká v Římanům 12, my potřebujeme obnovit své myšlení, změnit své myšlení. Ne, nesmíme se přizpůsobovat myšlení lidí v tomto světě, kultuře tohoto světa. Naše myšlení má být jiné. Naše myšlení má být plně poddané pod boží vůli. Lidé kolem nás myslí tělesně, oni pouze žijí pro tělo, myslí duševně, jenom jak se cítí a chtějí se cítit dobře. A pokud přichází nějaké těžkosti, tak okamžitě reptají proti Bohu. A my potřebujeme v tomto mít postoj, který měl pán Ježíš v Gecemanské zahradě. Plně se vydat pod boží vůli. Být ochotní projít tím lisem božím, tou boží výchovou. Víte, Bůh ty, které miluje, tak je přísně disciplinuje, oni prochází tou přísnou výchovou. Takže my, když procházíme tou výchovou boží, tak to je vlastně úžasné místo, kde my můžeme být, protože my víme, že Bůh nás tím nechá projít, my procházíme tím právě, protože On nás miluje. Takže toto je mé povzbuzení, když jsem byl v té gecemanské zahradě pro vás, pro všechny, já jsem tam skutečně hluboce přemýšlel o těch verších z Božího slova, o tom, co pán Ježíš prožil, prožil před svým zatčením a ukřižováním. A já věřím, že to je pro nás příkladem. Je to něco, čím i my musíme, každý z nás, ve svém osobním životě projít. Pojďme se na konci tohoto sdílení společně modlit. Nebeský oče, my ti děkujeme za to, že ty nám neustále zjevuješ důležité duchovní principy z Božího slova a my se můžeme i naučit zde té situace v gecemanské zahradě, to, že ty chceš, abychom zemřeli sami sobě, abychom byli živí tobě. Pane, tak my se ti plně vydáváme. Pomoct nám, pane, v tomto čase se ti plně vydat. Pane, my tě hledáme, my tě potřebujeme veď nás. Dej nám sílu projít těžkostmi. Dej nám sílu projít tím lisem. My tě uctíváme, my tě vyvyšujeme, my tě chválíme. Ty jsi úžasný Bůh, my očekáváme na tvůj příchod, pane. A my víme, že ty již brzy přijdeš pro svoji nevěstu a po sedmi letech se svojí nevěstou přijdeš na tu olivovou horu, na tu oliveckou horu v Jeruzalémě. Přijdeš znovu fyzicky na to místo, kde si se plně poddal pod vůli Otce. A pane, tak dej nám sílu, abychom i my se plně poddali pod vůli Otce. Zde jsem, pane. Dej mi sílu zemřít sám v sobě. Ať mohu žít tobě. To je moje modlitba dnes. Modlím se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Já věřím, že to mnohým z vás pomůže toto slovo a chci, abyste se znovu podívali na ty verše, takže vás v tom chci pozbudit. Prostudujte si tyto verše, modlete se tyto verše a, a mluvte s pánem o těchto verších. A věřte, že jste pohem milování. On je úžasný otec. Pojďte se mnou společně na konci zvolat Maranata, pane přijď. Amen.